Jo. Jo. Oh! Čau. Jo, just play Diamond. Yes. Jo, natáčím videjko. Creeper. Lucky Chicken, chcípni. Lucky Chicken, chcípni. Díky za meč. Kámo, to byla ta bombardická. Oh, Lucky Sword. Diameč. Hej, ty mi máš na repráky. Tak to ne. Tak já zkusím, až budu nějaký pořádný věci, tak se vám zase ozvu. Já ne, já pořád budu natáčet. No, i když. Ne, můžeš to mít puštěný, já to jenom vypnu, protože já nemůžu najít žádný dobrý věci. Tak si to vypni. Já to ještě nevypínám, tak. Ale chtěl by to najít nějaký věci, si nemyslím. Teda si myslím. No a já žádný věci nemám, protože jsem to teda střihl. Nějak kdybych to třeba natáčel hodně dobře. Já už našel. TNT zase, si děláš srandu. Já mám asi druhý TNT. Víte, na co mám já štěstí? Ne, Chcete to vědět? nechtějí to vědět, ne, kecám chtějí. Já mám štěstí. My teďka na ostrově, teďka 2 TNTčka mi vybouchly. Ne, kozinu Lucky Wars mi prostě vybouchly jako 2, jo. A když tak nikdy, až bude to odběratelů, až budu mít, to bude za hodně dlouho, třeba za 2 roky. Ale až budu mít prostě 100 odběratelů, tak už to bude jiný, protože když někam budu natáčet, tak mu dám jako tu malinkou obrazovku, aby šel vidět, takže budete aspoň vidět oba dva Nebo ještě z nějakého kámoše, to je fuk, ale budete to mít prostě z 2 pohledů. A já doufám, že se vám to bude líbit. Taky video, takže až budu mít taky, a teďka to řekl právě on, až budu mít 50 nebo 100 odběrů, tak vlastně se mi kdyby na YouTube odemkne, za 50 odběrů se vždycky odemkne na YouTube prej Discord, to znamená, nebo jak tak to jmenuje, natáčení z 2 pohledů, to se prostě odemkne, vám vlastně, jak kdyby odemkne, když budete natáčet, tak tam budete se moc přijet svého kámoša, to až budete mít jenom 50 odběrů. Tak, ale, tak, kde seš? Já jsem tady na ostrově, já těžím strom, protože mám bloky na střed. No ty vole. Já už mám z dirtu a z toho, ze dřeva. Virtu? Ježiš, Já nemám, mi se ta hra nelíbí. ne jo. Ježišimarja. Co? Spadl se. Ty jsi lama. Ne. No tak já to stříhnu teda. To je LB Le a V. Už je to dobře? Jo. Dobrý, jo. Tady. Ale fakt promiňte, by to jak samo jako natáčelo, mi to samo chodilo. Asi novou, Ty jsi blbec. co? Proč jsi spadnul? Já mám pro tebe ten Lucky Sword. Ten diameč. No a pak si zahrám teda to jo, až to dohraje, se teda může, pak si zahrám teda ten jo, Reverse? ne Bed Wars, ten druhej, Annihilation. Jo, tak Ale nebude to určitě na téma serveru, ten nejde. TNTčko. Ano, přesně tak. Já tam mám nějaký hajzl černý. Mám za ně mít? To jsem já, víš, že jsi přeměnil skin. Určitě. A jo, můžu si, já si asi udělat teďka skin. Tak se jdi udělat a jak vidíte... Tak natáčím video, tak. Ale jednou jsem udělal takový video, jak se přijde na tenhle server, teď někteří, moji kamarádi. Jo, schodil jsem ho! A já jsem... Půl HPčka mám.
Já mám půl HPčka, 1 HP, kámo, ale to pokud chcípnu, tak jsem mrtvý. Kámo, ale to nesmím. Já mám ten meč. Lepší. Tak. Tak. Je tady nějaký regeneration nebo něco? No, aspoň jabko zlatý. Oh shit. Tak. Jsem zde teďka strašně lagovala, jsem se střihnout. Tak jestli to někdy laguje strašně moc. Malinko. Mě znovu ho laguje strašně moc. Ale teďka se mi to laguje malinko, jo. Iš ovečky blbý, ovečky. Trošky. S TNTčkama. Ne, nejsme tady na Bedwarsech. A tam je nějaký týpek, který za mnou bude chtít jít, ale já ho možná nevím, lidi nevím, jestli ho zabiju. Vypadá slabě. Vypadá. Ten týpek vypadá silně. A je tu tady! A týpek už dostává sodu. Já se akorát půjdem na jiný server, protože budeme hrát Annihilation, takže se připojím na jiný server. Takže já to tam budu muset střihnout, protože nebudu tam hodinu a nemůžu tam přece dávat moje heslo, takže No. A já to taky střihnu potom. já už odcházím. Já vám jenom ukážu teďka IP adresu. Hej, nemáš to na F11, že ne? Ne, já to mám na tamtom, na té blbovině. Jo, a je to na verzu i na osmičku. Já už mám 3 meče, ty Lucky Swordy. Takže, teďka server jsme hráli. Tady máte jméno a IP adresu. Můžete si to teďka stopnout. A já to dám do popisku videa. Já to dám taky do popisku, ale i teď, kdyby náhodou to nechtěl, jestli někdo čeká, než tam bude. Cipni! Teďka půjdeme na tenhle server. Ne, mě skočil. Ukážu IP adresu a ukážu a taky bude v popisu videa. Takže vidíte, tady play.negant, nebo co se... Game Team. No, game team, to je Gale, něco tam. Takže já teďka to jenom střihnu. Já to taky střihnu a čus. Teď. Tak, Takže jsme tu zpět a my půjdeme teďka na Annihilation. my si jako půjdeš na ten nějaká server, si tady nejseš, že přihlášený, tak pak určitě neukazuj svoje heslo. Server 6, Annihilation server 6, jo? Lobby jedničku. To nepotřebujeme. A yes. Server kolik? 6. Jsem dal. Dám Free Islands a půjdeme do týmu za chvíli. Ještě minutu si musíme počkat, takže já jdu parkour. Takže já taky asi půjdu parkour, ale... Nem- Dívej na toho. Já bych... Má... To neříkej. Ale on vypadá jak ten z těch reklam. Ne, Jo, vypadám... Já píšu, to vždycky bugne semhle. no Dívej. mě to taky buguje, no. Co to je? No, já nevím, mě to, když jsem natáčel, tak mi to vůbec nebo, ne, teď mi to buguje, no jasně. Já nemůžu ani vylízt nahoru. Já už možná vím tím, Takže já už jsem tady zpátky, mi to vždycky buguje, takže už můžeme si vybírat ne, ještě za 30 sekund. 30 sekund, Mhm. že se vidíš. Tam, jak máš tu tabulku, tak tam vpravo úplně nahoře. No, takže jak tam je to lomeno, Jo, už můžeme. Tak pojď blue, jsem v blue. můžu? Blue, modrá, Jo, tam, jo, dobrý. ale ještě jsem se na nepřipojil, takže, No, si musíš chvíli počkat, no. takže já to teda asi teďka střihnu. Já ne, já to ještě nebudu střílet. Tak, už jsem se připojil. Co? Já už jsem připojený, no. A já jsem si, že to bude ještě čekat pár hodin a ono to trvalo jenom sekundu. Kulišci, já nevidím. Vidím kulišci malinci. A myslím, že fakt někdy budu fakt dobrý youtuber a někdo mě pozvou mě na Craftcon, tak to bude nejlepší.
Hej, a vlastně, no, jak se vlastně pouští na to YouTube? Já to neumím moc ještě. Myslím, máš ten založený kanál, tak to je, Mám, no. no, tak to je dobrý. Protože vlastně půjdeš na YouTube, jo, musíš si na ten kanál, tam budeš mít vlastně YouTube a tam budeš mít takové tvůj jméno. Na kraji na nějakým bude taková kulička, tam bude tvůj obrázek a u toho bude nahrát, to klikneš, jo, No, a tam bude taková šipka, na tu šipku klikneš, no. můžeš to dát veřejné, soukromé a aby tam šli jenom ti, kteří mají kanál. Ale to, já to vždycky dám veřejné. Já taky, no. Víš, takže Já natáčel i na mobil, no. nebo já jsem natáčel spíš na tablet. Kdyby mi si mě někdy viděl, já jsem tam ukazoval. Já už jsem připravený si... Ježiši, já teď celou dobu kopu a já teďka musím být stack 16 železa. No a to se ti hodí. Jo, kdyby to Já budu dostal nějaký level už. Se má. Hej, kolik mám FPS? Já jsem nejlepší ze všech dokonce. Já mám 200 FPS. Pardon, ale teďka mi... Je. Takže já to teďka střínu a čau. Takže už jsem zase tady to omylem vykoplo ze servera. Já nevím proč. Proč mi to vykoplo ze servera. Myslím, že to mohlo být dobré, aby mě tam šlo víc slyšet. Teďka jako tam jsem potichu. Ale aby mi to tam šlo víc slyšet, tak si mě dej na repráky. Víš. To zas ne, protože... Taky mám na reprákách docela hodně nahlas. A tak já s těma reprákama mám nějakou blbost, že často se mi to vypne, takže tě tam neslyším a tak, víš co. No, tak to je jedno. Ale prosím vás, nepište mi na Skype, můj bude v popisu videjka. Já to rozmláčím. Takže, Víš, co mi spadlo na meč? co mi to volá? Počkej. Ne, já mu to chytím, dobrý. Víš, co mi spadlo na meč? Knockback 1. Ta blbý. No, hodně blbý. Sharpness 3, to je lepší. Kdo chce tady tohle, berte si to. Hej, napiš pozdravte do videa. Takže já stěl na repráky. Tak, promluv. No, Jo, pozdravte do mýho videjka. jo, je to lepší. Jo, dobrý? Jo. Pozdravte do videa. Jsem napsal, aby se pozdravte do videa. A takže já teďka, já to hodně budu stříhat, protože já budu teďka potřebuji se portnout. A nebo vlastně vám můžu ukázat Batmana a jenom já si to přeměním, abyste to neviděli a udělám si Batmana. Jo, tohle je to. A víš, že já to pořád natáčím. Já vím, ty furt natáčíš, ale já ukázal, jak se dává Batman, takže tady je Batman. To má jenom originálky, že jo, Batmana. Jo, já... Je tam, to je známý Scout. A dívejte, teď jsem si pustil nahrávání, dívejte jo. Hop. Hop, je to, nemůžu to pustit. Teď tě budu mít na reprácích. Batman! To je Batman. Počkejte, musím nastavit pořádně. Ale seká se mi to strašně, seká a seká. My taky jsem to sekal, já říkám ten skáč. Sekáček. Sekáček pálí. Tak. Ale to gól!
Češi dávají gól v mistrovství světa. Jsem úplnej Batman, akorát naši hokejů právě prohráli. Musí to být, to je poprvé, co zatím prohráli. Proti nejslabšímu týmu, co by mohl být. Jo, ano, za to se styďte, ale hráli jste poslední dobou slušně, takže se nestyďte. A teď nevím, a myslí jste někdo na tenhle serveru a sledujete mě, tak mi nebojte se mi napsat váš Skype a můžeme si třeba zahrát spolu. Takže se nebojte a pište. Takže já se jenom musím to s prominutím asi podívám, jak dlouho natáčím. My jsme natáčeli úplně stejně. My jsme to zapli úplně stejně, takže já natáčím 9 minut 56 sekund. Jo, cože? Já natáčím 15 minut. Co? Jo, protože ty jsi to možná stříhal vlastně u těch Lucky Wars a tak. No, já jsem se stříhnul, protože ty tam ještě hrál a mě zabili. Takže já budu mít teda delší video. Haha, máme ho krumpať. Víš co? Co? To mohu dělat, teďka to asi stříhnout. Proč? Abych si mohl aspoň kapku dohnat, aby jsme jako měli aspoň kapku stejný to. Takže já se teďka přesunu k diamantu. Diamantám. A každopádně já to teda střihnu, takže se mějte a čau. Takže jsem tu zpět a můžeme jít na to. Už je tu zpět, ale já ještě ne. Já budu mít možná kratší video, možná i delší, protože já budu natáčet, když on bude pryč, možná i. Takže... Já za chvíli budu muset, no a potom ti... Ale nedivte se, mě to opravdu laguje. Nevím, čím to je, ale je to hrozný. Mám jenom 20 FPS, 29. Když sem přijdu, tak mám strašně málo. Hej, co tu u nás dělá červený? On se normálně šel. Oni tam asi neměli envilku. On se k nám jenom došel, spojil si něco a hned utek. Takže za 3, 2, 1, vykopávat dia. A jo, já bych mohl jít na dia. Neber mě. A já nejdu na střed, přesně. Pardon, že se to laguje, ale já si musím nějak snížit FPSka, nebo jo, musím si je snížit. Snížím si trochu FPSka, protože mi to klesá. Jo, je to lepší, už mi nepadají. Promiňte, já se musím dostat hodně nahoru, protože bys taky seká, mu, takže střih. A já to taky asi střihnu a... Já si to použiju. Mějte se, takže střih. Takže jsem tu zpět a teďka bych mohl trochu vyrašovat červen, protože oni nic netušit. Jak se to říká? Oni nic netušit. Takže já jdu krásně po boku, tady oni tady vůbec prostě neví, kde jsem, neví, co se děje. Jsem krásně, jo, je dobrý. Takže už jsem tady zpátky, teď jsem akorát na diamantách, takže zase jako půl diamanty, pozdravte krále Limána, vyspovuji si Limán. Já nevím, zhodněte, jestli nejprout, aby se to strašně laguje, takže promiňte, ale fakt se mi to laguje, takže my to stříháme, protože nám se to hodně laguje. Někdy se nám to laguje, tak to stříhneme, a někdy se nám to nelaguje, tak to stříhneme, že? Chceme něco udělat. Ale jenom protože on to kam moc tam chodí, je to normální? Není. Takže já se zkusím nějak na to podívat, a jako budu tady. Protože jak já zase aspoň vylezu nahoru. No, tam, nahoře, tak já to zase střihnu. Kámo, ne, mi to dělá, když natáčím. Hej, já tím červeným ubírám. Škoda, zabili mě. A já tím červeným tam ubírám, ne? Vidíš to?
kolik jsem jim ubral, já tam byl normálně schovaný a oni si mě vůbec nevšimli. A já jsem je tam pořád normálně, jim jsem tam ubíral. Já jsem dobrý. No to jo? Ale musím to vymyslet nějak jinak. Ale mám ubírat pořád těm červeným. Jo, tak oni jsou nejlepší, kámo. Červení jsou na středu. No a jo. Červený tady je kolem nás. Červený kolem nás. Červený. Kde pak je? Červený je kolem nás. Už jsem ho zabil. Takže už jsem zase tady. Takže jsem zjistil na důvod, že se mi to třeba chodí samo, když natáčím, takže to budu muset ho já docela hodně stříhat. A já se teďka strhnu, protože se mi strašně laguje Minecraft, takže čau. Takže jsme tu zpět a bohužel jsme fakt prohráli. Jsme fakt prohráli, teď si neděláme žádný prank, to by asi já, nebo bych si já určitě pro sebe nechal, že... Hej, a když tak vidíte, že on má jako modrý, no prostě jsme byli modrý, vidíte vpravo. Modrý menovky, takže... Modrý jsou prostě dead. Jo. Ale my jsme... Víte, když si vlastně já jsem nám teďka Tčko, abyste viděli, počkejte, to je... Takže tady, vidíte, tady je red, 67, blue 0 a grey 75. A oni šli red na nás. Takže si teda asi počkáme. Ne, Půjdeme na lobby 10, na lobby 1. Dáme pod lobby a dáme UHC na server 7. Tak jo, tak já to teda střihnu, aby to netrvalo, pro vás to jen sekunda, ale pro mě to třeba bude díl, takže čus. Tak a já to budu pořád natáčet, protože to chci prostě vidět. Nebo abyste to viděli, nebo já vám to střihnu, abyste nečekali hodně dlouho, takže čus. Gamerů serveru nejsme na na survival games, takže tam nejsou takový stejný lobby, třeba já jsem hrál taky jiný a taky jsem hrál u GT ULE a tam byla taky úplně jiný, to jsem si natáčel na můj starý kanál GT ULE, možná já si to nepamatuju, ne, já už to fakt nepamatuju, takže kdybych si to pamatoval, tak by to bylo určitě v popisu. A když tak se nedivte, proč jsem to jako dal znova, abyste, nebo prostě na natáčení a že jsem nemluvil, protože tady mluvil tenhle je Minecraft. Minecraft Box? No, Minecraft Box. Ne, já nejsem Minecraft Box, to je ten house. Asi to přejmenoval kanál. A já si tu chvíli počkám. Já asi počkám, když se to teda, až budeme hrát, tak to zase ozvu, taky. Ty máš stříznuté nebo ne? Já to měla stříhnutý, ale teďka to mám... Tak zatím čau. Já pořád natáčím, takže... Jaký máš dlouho? Já už mám 15 minutový. Hej, já už teďka natáčím, jo, takže já to mám 20 asi 3. Jo. Takže už natáčíš? Jo, já už natáčím celou dobu teďka. A každopádně mohli byste dát obou dvou like, odběr, a už začíná, komentář nějaký Tak už začínáme. a nějaký dobrý prostě. Takže já už jsem tady, takže určitě nezapomeňte hodit like, odběr a čau. Ne, to bylo takový prank. Kolik mám sebe diamantů? 3. Na těm serveru to je nejlepší. Víš proč? Proč? Protože máš tady za začátku třeba horníka. A koupit ingot. Co? Takže počkejte chvíli. Takže ono mu to spadlo, takže je to zas v prčicích, takže tady musím chvíli počkat.
to lívnul. Takže počkejte chvíli ještě, já mu zavolám. Hej, mi to vyhodil ze servera. No já to viděl. Viděl jsi to plně? Jo. Tak pojď, tak zkus se odhlásit a zkus si na net Gameplnet. Ten Gameplnet. Takže já to teda chvíli střihnu a čau. To už je po druhý, co se nám to stalo. A jsem tu zpět, takže můžeme jít na to. Takže a jsme na jiném serveru, já jdu na lobby 1, to je lobby Ne, to, lobby 1, ne, to máš jenom tu hvězdu a dáš lobby 1. lobby 4, jo, tady jenom. Lobby 1, no prostě tu hvězdu a tam máš lobby, já jsem na lobby 1. Jo, aha, dobrý. Lobby 1, takže já teda vyberu nějakou hru. Můžu vybírat já hru? Dáme Skywars a potom vybereš ty. Jo, tak Skywars, počkej, jaký to má Skywars? No má je ten Cobblestone. Cobblestone, jo, Skywars. No, Takže jo. jsem teda... Dobrý skin. To seš ty? Jo. Počkej, já si padu svůj skin. A to... Co to je, lidi? Hej, vyfotíme se. Kusodej. Nepojď, vyfotíme se. Počkat. Ježišimarja. To je Dobré. uchylný. Tak pojď, dáme server... Počkejte, my se musíme vyfotit, já to teda střihnu. Pojď se vyfotit. Já to pořád natáčím, jo, takže si vyfotíme. Takže 3, 2, 1, 3, tak. Hop. Několik jsem si zde vyfotil. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7krát. I sebe jsem si tak vyfotil. Takže, kde jsi teda? tady server 14, pojď za mnou, tady, server 14. Server 14, ano, jsem tam, takže... A já si vyberu... Jsem spojený na Skywars, já jsem tady na tom serveru nikdy... Co jsem máš za skin? Já to mám úplně stejný. Ne, já ti vidím takový moje, takový zombík akorát tady. No nic. To je ten stejný. Hej kámo, to vypadá jak tam ten server. Jak jsme tam hráli, akorát toto jiný, ten spawn. Dívej, jak kdyby. Že jo? Počkat, a tady si vyberu, jestli chci být s tebou a nevím jak. Já už na to... Nevím. Jak si tě vyberu, aby jsme byli spolu? Já nevím, tak já to stříhnu, až to zkusíme, když to najdeme, tak se ozvu. Já taky střinu, takže čus. Takže jsem tu zpět a my to fakt nemohli najít. To prostě nešlo. No a kašle na to. Ne, tak to byla dost rada. Takže, ale fakt jsme to teda nenašli. Takže, ale- kdybychom to fakt našli, tak bychom určitě byli spolu. Ale i tak budeme spolu teda. Jo, budeme spolu, ale tady by to nějak mělo být. Takže kity. Hej, ty se dají vybrat ty. No, ale musíš mít na to coiny, já mám jenom toho začátečníka. Takže já to teda stříhnu, nebudu tady čekat teda asi kolik minut, nebo kolik sekund. Já mám asi 28 minut. Takže tady nebudu čekat několik minut, než to načtu, takže... nebo nebudu to furt stříhat, budu taky natáčet takhle, že jo, tak nemusím furt stříhat. Za 10 sekund stejně začínáme. Zase je Ender často, kity jo, nějaký. 4, 3, 2, 1, go. Jednou, go. Jo, jsem sám. Jsi tu? Jo, jsem. Můžem už hrát teda? Jo. Ne, hej, podívej se, nejsi to ty náhodou? Jo, jsi to ty vedle mě hned. Já mám hejdia, ty kalotky, teda. Hej, to jsi ty? Jo, to jsi ty. Vedle tebe jsem, čau. Čau. Hej, myslím, že jsem já, tak mám na sobě takovej dia čepicu, jo, a enchantovaný, celý pomalu enchant, akorát nemám boty enchant, jo. Já mám diamantový... Meč a
držím v ruce meč. Já taky a mám goldový sword, diaboty, gold legíny a čepici diamantovou. To si fakt ty. Jo, čau. Víte, počkej. A dole je ještě čestka jedna. Jo, tady mám nějaký dobrý věci. Diamant, jídlo a jo. Teda střihnu, půjdu za mým kámošem, spoluhráčem, až u něj budu, takže zatím. Čau. Tak, to jsi ty? Jo? Teď se stavím k tobě. To jsi ty? Jo? Čau! Jsi fakt ty? Jo? Nevěřím ani babiččinu hovno. Hej, nedáš nějaký věci? Třeba chestplate? Ne, já mám vlastně. Tady máš tohle. Tady máš jeden. Jo, díky. Já to všechno mám. Nevadí. Už kam to? Sebral si to. Co tam bylo, bachačbej? Ty jsi mě schodil. Ne, my jsme ne. My jsme spolu, ne? Ty jsi mě schodil. Ajaj. Dáme to ještě jednou, ty skyversky. Takže já to střihnu a až to dokončí, takže... Čau. Takže čus. Ano. 3, 2, 1, takže... Takže hrajeme další mapu a jsme tentokrát spolu. A za námi je Česka a ještě nahoře je Česka. Takže já beru tu dolní tady, tuhle tu, a ty ber tu horní. Wow. Není tady nějaká cesta? Ne. Mám jednu ender perlu. Oh, tak počkej, tak se budu muset střihnout, jestli to po žebříku strašně laguje. Fakt? Tak to když tak střihni. Strašně laguje, když vlezu v žebříku. Mně se to vůbec teďka nelaguje, to je dobře. Tak, nemáš nějaký kalhoty a helmu, no? Pro mě? Ne, jenom takový diamantový věci a... My si fakt nemůžeme hitovat, to je dobrý. Jenom diamantové věci a tedy. Daj si ze mě prdel, já mám jenom diamantové boty. Tak čus. Počkej, tady máš jeden sharpness. Já mám sharpness 1 na Já stone taky. meči. A tady máš boty a... Já mám boty, já potřebuji kalhoty a čepici. A ty čepico, ty máš, ne, čepica. Já nemám, Nebo to je tvoje hlava? jo. To je tvoje hlava. Hej, pojď sem. Co? Ne, Jerby. Jak se to zapaluje? No, musíš mít ten ohnivej. Já ho mám. Flynn, dáš? Já mám fire change, Já polostop. mám jeden. Wow. Takže já jsem našel teda TNTčka. Jak nejlepší Minecraftu způsob, jak získat cobblestone. Půjdete prostě tak, jo, zaříte. Já spadnul! Je to bumperátka na to tam, vyserte se na dracha. Já kvůli tomu Já spadnu. hořím. Takže já jdu tu lomeno lobby, protože já spadnu. Ty jsi umřel? Jo. Takže já teda budu muset teda to střihnout. Já taky střihnu a čus. A nezapomeňte, je můj odběr a čau. Takže čau lidi, takže pro tohle video by to bylo určitě všechno. Já se s vámi rozloučím a čau.